Tak na Václavské náměstí chodím v zásadě pravidelně, mám ho rád a musím říct, že ten dnešní zážitek za těch, já nevím, 20 nebo 30 minut, co jsem tady, mě vrátil o zhruba 30 let zpět, protože tak to začínalo v listopadu 89 a nevím, jestli mám být rád nebo nerad, že se dožívám těch samých pocitů. Já už jsem si myslel, že jsem si to jednou odbyl, že to mám za sebou. Bohužel, demokracie je krásná, ale křehká věc a já jsem rád, že to je spontánní vyjádření nějakého názoru lidí a je to pro mě jaksi naděje do budoucna.